Ahoj, vítám vás u dalšího dílu naše Mafie 1 a už nebyl hodně dlouho díl a má to jedno velmi jednoduché vysvětlení. Vlastně nemá. Nevím, proč jsem nenatáčel, prostě nebyl čas, měl jsem toho hodně, teďko máme tolik sérií rozjetých, že vůbec nevím, kde mi hlava stojí, ale dneska jsem si na Mafii čas udělal a konečně tady bude další díl a mise s názvem Kněz. Ta vaše poslední mise nevyšla úplně ideálně, Tome. To, že jste je všechny povraždili, znamená spoustu problémů. Chtěli znásilnit Sáru. Policajti by mě měli poděkovat. Já vím, ale ten, co jste ho nechali běžet, nám bude dělat potíže. Cože? Nikoho jsme běžet nenechali. Všichni jsou mrtví. Jeden to přežil. Vytáhli ho z nějakého vybouraného auta. Do hajzlu. Ten, co jste ho zabili, byl syn jednoho radního, starostova přítele a Morelova spojence. A ten, co přežil, panu radnímu samozřejmě všechno vyžvanil. Tatínek neměl svého synáčka sice zrovna v lásce, nicméně po podobné události člověk na spoustu věcí zapomene. Mimochodem, dneska má pohřeb. Škoda, že tam nemůžu zajít. Proto jsem tě sem nezavolal, Tome. Pojď, raději sednem do auta. Majitel jednoho z podniků, do kterého Don investoval značné peníze, se z ničeho nic rozhodl zapomenout na své závazky a přejít pod ochranná křídla pana Morela. Zdá se, že Morelo zkouší, co si necháme líbit. A my si to rozhodně líbit nenecháme. Co podnikneme? Vyhodíme to tam do povětří. Cože? Co to je za budovu? Hotel. Tedy je to spíš bordel. Ale ne žádnej hampejs. Tohle je podnik pro movitější společnost. A to tam mám všechny zabít? Samozřejmě, že ne. Odstraníme jenom ředitele a vyhodíme do vzduchu jeho kancelář. To by mělo stačit jako taková výstraha. My znamená v tomhle případě asi já, že jo, Franku? To já oddělám ředitele a já vyhodím hotel do vzduchu. Přesně tak. A ještě jednu maličkost. Jedno z těch děvčat zřejmě Morelovým lidem donáší informace o našich obchodech. Je potřeba ji taky odstranit. Renku, tam jako zabít lehkou holku. Bohužel. Tady je fotka. Je docela hezká. A trochu povědomá. Seš si jistý, že práská? Jsem. Kvůli tomu, že si pustila pusu na špacír, jsme přišli o hodně peněz a o několik našich lidí. A proč to neudělá Pauli? Nebo sám? Ochranka v tom podniku je zná. Byli by mrtví dřív, než by vzali za kliku. No dobře. Jak to mám teda provést? Je to v downtownu, hotel Corleone. Najdeš ředitele a zastřelíš ho. Klidně to udělej před lidma, je to výstraha. Pak se postaráš o tu holku. Kancelář ředitele je v nejvyšším patře. Seber tam všechny dokumenty a peníze, co najdeš. Bombu aktivuj až nakonec. No tak to teda rozhodně legrace nebude. To vím, ale pokud si to necháme líbit, jsme další na řadě. Asi máš pravdu. Zbraň i výbušninu máš tady v autě, Tome. Tak toto sranda určitě nebude. Ha, starý dobrý bourák. To je pravda. Tímhle jsem tak si kažil, do něj se dostanu i bez klíčku. Zajít do hotelu, bla bla bla. Takže to otočíme a jedeme. Tato mise mě velmi baví a bude to možná trochu delší díl, takže teďkom uděláme menší kouzlo a po dlouhé době si dáme nějaký střih, aby jsme furt všechno nezrychlovali. Nebo už jsem vlastně možná i dlouho nic nezrychlil, ale dáme si prostě ten střih. Už jsem téměř u hotelu Corleone, ale honí mě policajti. Sakra. Přepichovej hotel. Budem páni policajti, já se rozhodně nenechám zavřít, že ano. Takže uděláme to jednoduše, pojďte si pro mě, policista spatřil chrání. Oh, fuck! Dobrý, to smáknem. Máme dotápeček, že ano? Tak kde seš?
Bambulo, jede. Oh, fuck, kde vylezl? Odkaď vylezl? Ježkuji v oči. Dobře, tak si to ráno znova, proč ne, že jo? Mám času, habakuk! Dávaš... Tak se tak honím s policajtama a řekl jsem si, že bych vám to mohl ukázat. A jsou to totiž troubové, prostě mě nechají ani tuto misi dodělat. Kdy věděl, že je to pro jejich dobro? Vlastně ne. Ježko je zraky, co tu dělá ten neznámý kostel. Takže ukradl jsem si teďkom nejhezčí auto ve hře. Říká se mu Bourak. Teda Bolt. Asi nás to máte na stejno. Ne. Toto, to je nejbožejší auto. A já myslím, že tuto misi si budu muset dát znovu, pak s tím napol doma už se tu honím nějakou dobu. To z něho hodně teple. Oh, děkuju. Já nemusím ani to. Ale do řeky ne, vyřizování už tu tady nevedeme, jo. Tato mise už je stejně zkažená, tak jsem si říkal, což takhle si skočit, že jo. Takže nějak krásně, oh, krása. Tom se nám utopil. Takže znova. Tak a konečně jsem tady k úspěšně z 96 životy. To je na schvál, protože 9 a 6 se mi líbí, chápete, to vypadá jako, že 6 jako otečená 9. Nebo 9 jako otečená 6. A už můžeme jít konečně na misi Coura. Jo, to se nám rychle mění. Takže zabij manažera, prohledej hotel, najdi a zabij prostitutku, která zmiňoval Frank, ukradni dokumenty a polož bombu řídit. Tak tyjo, ty tak složité. Takže máme zabít manažera. Podíváme se do inventáře, máme Colt, takže Colt vytáhneme, až budeme u milionáře, teda manažera. Tyjo, proč jsem řekl bez milionáře? Tady tento pán nás určitě nebude mít rád, protože my mu uděláme něco jako vtiku? Ne, neuděláme, teda kliku. Takže tady je náš manažer, aby jsme mohli zabít manažera. Proč mluvím rusky? Takže takto, pane manažer, oh. Pana manažera jsme dali skoro na podrve. Teďko, vzáme pana... Čulda? Ale neměl jsem nějakou zbraní, jsem měl, no vidíš, no ty seš... Ježiši, on má upilovanou brokovnici! Chudák. Paní Šurine! Juhu! Prosím, nezabíjej mě! Tak to je hustý. Počkáte, já se musím trochu stišit zvuky. Wow, viděli jste to? Mám upilovanou brokovnici. Homus. Teda homus. Ne, já nevím, jak se tomu říká. Prostě jste blbečci. Bo, neproboha vás prosím, nedělejte to. Já nejsem žádnej Bob. Kulina. Tak co, chce tu ještě někdo dostat? Co ty tady? Ježiš, proč už zavíjáš ty dveře, Tomíku? Tak, Bo, oslovit muže. Neproboha vás prosím, nedělejte to. Oslovíme si muže. Co ty? Jeden. Tři. Všechny vás tady zabijem. Počkat, jdeme najít paní prostitutku. Takže, jelikož to řve úplně neuvěřitelně moc. Moc, já se vám za to omlouvám, ale řve to úplně jakby... Nevím. Máme víc světlost? Ne, ne, nesmíme dát víc světlost. To stačí dubbingu berem. Tak co teďka, bude to lepší? No já si myslím, že to je tak ideál. Ideál lásky. Tady nikdo není, tak se vyhýlíme, že ano? No, to je možná zbytečný, ale jo. O, jeden klíček, který... Hele, děti nic nedělám. Ještě něco budu chtít udělat, tak za to přijdu, ne? Prosím tě. Jak to tady u vás chodí? Tak, musíme jít do nejvyššího patra a vidím, že jako v TBBT jim nefunguje výtah. Což je hodně smutné, takže Tom Radl, kecám, žádnej Radl, si bude muset... Tak toto jsem opravdu nečekal. Tam ten pán je hodně... blbý. Že ho budeme muset jaksi sejmout. To bylo dělat, jestli si mě prdel. Jak vás tu mám rozdrtit? No tak to si děláte prdel, tak to jsem bez šance teďkom. Buzik! Od znova! Ach tyjo! Prostě jeden, druhý, třetí... Tyjo, chtěl by si zúžit zlato. S tebou klidně. To byl vtip, tyjo, to bude nejvyfejlenější díl. Nejvíc vyfejleněný díl. Fejlenin. Fejlenin. Tak se ukáž, jak to fejlení. Vyfejleny tady. Co? Co? Jsi? Je paní? Ano. Poslám je pan Sarje. Ty nezmrde. Morilovi, jo, se budeš přidávat. Ó, pan Tadek má upilovanou brokovnici. Já mám celou brokovnici.
tak tedy už oslovit muže. Počkat, kde ti spadla ta tvoje ta? Kde je brokovnice? Já nemám brokovnici. Já chci brokovnici. Jo, ne, až tady. Nechte mě být, prosím. Vy už mi ji nesete, jo, pane. Ježkuji oči, ty vtipy moje. Ach, musím se smát. Takže, teďkom. Furt to tu hodně řve, ale to nebudeme řešit. Přebijeme si všechny zbraně, že jo? Blablabla. Jak to je ucho. všechny zbraně. Nechte mě být, prosím. Ježkuji oči, neřvi tolik. Jsi trapnej. Ty taky. Kde je někdo? Hej, ty jsi krásná, ale ty jsi hnusák. Dostal to. Prosím vás. Ne, o nic vás neprosím. Jsem hodně drastický, Johnny. Tak, vezmeme takhle kartičku. Ach, ty vole, proč to je tak nahlas? Zase uberu. A musím obrat, to jinak nepůjde. A už je to dobrý, už je to dobrý. Ale ta hudba je furt nějak moc nahlas. Mě to štve. Nechci, abyste mě slyšeli, můj sexy hlas. Tak, tady ještě nikdo nebude. Ne, počkat. On tu už možná bude, ten Šulda. Nebo až pak se tu někde vygeneruje. Šulda, seš tu? Babička. Další. Já bez... Jo, bombička jsem chtěl říct původně. Bum! Bum! Trapní jste tady, trapní, všichni jste trapní, jenom já jsem šauzy, jo. Teďkom půjdeme do Directors, kanceláře, nevím, jak se řekne kancelář, office. Ne, tak to ještě není. Tak půjdeme do, on řekl v nejvrchnějším patře náš jeden kluk ušatej, nevím, jak se jmenuje. Tady to je. Takže dobrý den, koziven. Teda, ty raději ne, že jo. Takže ještě jsem... Určitě na něco zapomněl. Ty jsi určitě na něco zapomněl, protože jsi tupá hlava. To jsem říkal sobě šauzinátorovi. Musíme najít pokoj od té jedné baby. A, že by tady... Ne, tady určitě ne. A, tady. Dobrý den, paní, jak se máte, co děláte? A, tady není? Já jsem myslel, že to je jediné, co jde otevřít. Nemáte tady náhodou nějakou lékárničku? Jak nikdo nemůže jít v koupelně lékárničku, když v každé hře je v každé koupelně lékárnička? To tady nepochopím. Přebíj si to míku. Ho! Paní, paní, jste tam? Paní, paní, jste tam? A v koupelně? Ne, já to nebudu dubovat, to by bylo hrozně trapný. Ale i tak mě to přijde celkem vtipné. Ne, nepřijde. Je to hrozně vážná věc. Jasi. A to je folk. Podíváme se na malou ukázku. Co? Tome? Co? Michel? Co děláš? Flirtio. Co chceš udělat? Co po mně chceš? Je mi to moc líto, Michel. Ale slyšel jsem, že kvůli tvojí výřečnosti zahynulo několik našich lidí a někdo přišel o hodně peněz. Sorry, děvče, ale jsi pro nás nebezpečná. To není pravda. To nemůže být pravda! Tome, počkej, já nevěděla jsem, že někomu ublížím. Chtěla jsem jen pomoci svému bratrovi. Já to věděl. Tohle se může stát jenom mě, takováhle blbost. Přece jenom tak nezabiju mladou holku. Mladou najímní husičku, co chtěla pomoct mému bráchovi. I když asi pěknému parchantovi. Na druhou stranu, má cenu nechat se kvůli ní zabít. Obleč se a vypadni. Děkuju, Tome. Děkuju. Za chvíli to tady totiž vyletí do povětří. V tomhle městě tě už nechci nikdy vidět. Nikdo tě tady už nesmí vidět. Strašně moc děkuju. Pro tohle město si mrtvá. Odjeď pryč a nikdy se to už neukazuj. Rozumíš? Slibuju, že o mě už nikdy neuslyšíš. A tady jsme viděli pravý charakter Toma Angela. Protože je to opravdu hodný člověk. Opravdu má ducha a srdce. Ale tato doba nic jiného. V této době prostě nemůže nic jiného dělat, než umístit bombu. Prosím vás. Tak, teďkom tam máme bombičku a uvidíme, co to udělá, jestli to bouchne, nebo nebouchne. Oh, fuck. Takže na jakou stranu poutíkáme? Na tamtu, dobře. Teďkom uvidíte, jak tomu umí skákat do dálky, přes sklo, nová olympijská disciplína. Ty, já jsem dobrý daber náhodou. A jsme... A teďkom je to zase hrozně moc potichu, se mi zdá. Práce jako každá jiná. Jo, ale hezky jsi to přiletěl, Tomíku. Tak, hra byla uložena, za což jsem velmi rád, protože kdyby nebyla uložena, tak by to bylo blbý. Tak, kde z toho spadnout? Jo, jde. Dobře, nejsme v Minecraftu a Shift nám nepomůže. Tak,
teďkom budeme muset začít novou hru, takže já se s váma chci rozloučit tady na tomto tribunále. Chtěl bych se s vámi rozloučit, mějte se krásně a těšte se na další díl, v kterém se budeme honit s policajtama. Budeme zabíjet policajty. To bude mnohem lepší. A já doufám, že se vám aspoň trošku líbil tento pošuk díl. Teda, co jsem to řekl za slovo. Tento divný díl, protože bylo to takové všechno chaotické, ale zvládli jsme to na jedničku, ne, tak na trojku. Trojku bych si za to dal, za tuto misi určitě. Takže se mějte krásně, pokud se vám aspoň trošilinku něco na tomto díle líbilo, tak dejte like. Pokud se vám nic nelíbilo, tak dejte komentář, proč se vám to nelíbilo. A pokud u nás nemáte odběr, tak klidně dejte i odběr. Mějte se krásně a ahoj!